Nazdar děcka, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a mám tady klasický černý krušovický pivo, je to tmavý, mám to tady v pěkně ve skleničce a já teďka to do sebe pivo lupnu a nominovat nebudu nikoho. Tak sledujte, jak to pivo vypiju. Je to pivo, tady je trošku ta pěna, je to tmavý pivo, jo. Je to pivo, je to voda, prostě chmel, je to žatecký chmel a křivoklátská voda. A je to královský pivovar, bylo to založeno roku 1581, takže hodně vysoký level. A teďka na to, tak mi držte palce. Je to hodně dobrý pivo, moje oblíbené je tmavý. Lidi, mějte se a čus.